Ahoj přátelé, vítejte u mého dalšího thajského okénka. A dneska bych promluvil na téma, jak identifikovat a překonat své vlastní strachy nejen z osobnostního rozvoje, ale třeba i z práce na sobě jako takové, se vzdělávání a z práce své. Ono totiž důležité je mít určitou retrospekci. Umět si vlastně udělat sebeanalýzu a uvědomit si, kdo jsem, kde jsem a v jaké situaci se nacházím. Takže když se chci do něčeho v životě pustit, tak je to o tom nejdřív na to opravdu připravit. Nemůžete jít skákat na lyžích z můstku, když jste předtím nesjeli pár kopců a neskočili jste aspoň pár můd. A stejným způsobem to je s čímkoliv jiným. To znamená, poslouchejte sebe, poslouchejte své tělo, poslouchejte své pocity, jak se u toho cítíte, co u toho vnímáte. A pracujte s těmi pocity. Proto vás učíme kvantové čištění, protože vlastně tyhle pocity, které máme, říkají o tom, že máme problém. Nevěřím si. Když to vezmu třeba lektorsky, nevěřím si postavit se před lidi, nevěřím si ty lidi oslovit, nevěřím si v tom, že bych měl odpovídat. A pokud si takhle hážu klacky sám pod nohy, logicky potom lidi to ze mě cítí a budou mi to neustále ukazovat, že něco na mě je v tomhle třeba špatně. Takže nejdůležitější je identifikovat si své vlastní pocity. Jak se cítí tvé tělo? Jak se cítíš? Jaké máš myšlenky u toho, když bys měl tu konkrétní činnost udělat? Když to vezmu třeba na principu klasického obchodu. Bojíš se oslovit nové potenciální zákazníky? Bojíš se s těmi zákazníky mluvit? Bojíš se jim vysvětlit, co máš za službu či produkt? To je špatně. Takže přemýšlej, co ti brání je oslovit, co ti brání s nimi mluvit. A tyhle témata jsou témata, která si poté musíš zpracovat. Takže když chci začít jakýkoliv obchod, to může být opravdu služba či prodej nějakého konkrétního výrobku, vždycky se musím zamyslet nad tím, co vlastně tomu klientovi přináší. A pak se nebojte o tom mluvit. Takže zkuste si zpracovat své pocity, zkuste si je vyčistit a poté, když už jste vyčištěni, zkuste si to najít čisto. Třeba jenom před zrcadlem. Zkuste si představit, že ten váš obraz v zrcadle je váš potenciální klient. Zkuste mu prodat sebe. Když vám to půjde, pusťte si takhle telefon a mluvte takhle sami k sobě telefonu a pak si pusťte to video. Líbíte se sami sobě? Jste spokojení s tím, jak vypadáte, co říkáte? Pokud ano, je to dobře. Pokud ne, tak tady máte témata, s kterými máte opět pracovat. Opět témata na čištění a pak nastavení si třeba pomocí kvantovky toho, že příště mi to půjde lépe. Takže vlastně v okamžiku, kdy si zanalyzuju a uvědomím, čím sám sebe blokuju, v čem sám sebe bráním, v tu chvíli vím, s čím můžu pracovat. Takže nejdůležitější je umět si pojmenovat opravdu upřímně to, v čem blokuju sám sebe. A když to dokážete, máte zaručeně první krok k úspěchu za sebou. A potom už jenom o tréninku. Je to sice omleté, ale žádný učený z nebe nespadl. A já pamatuju, že jsem třeba ušel tai chi. Kolikrát jsem u toho zrcadla ten pohyb dělal, ani byste nevěřili, jak moc jsem nadával, jak moc jsem byl naštvaný, než jsem třeba udělal takzvanou loutnu. Ale když se mi potom povedla ta loutna na obě strany a dokázal jsem z ní přejít dál, to byl ten nejhezčí pocit. Ale předtím bylo 2000, 3000 nepovedených úspěchů, když jsem nevěděl, jak na to, než se mi to povedlo. Tak, a to bylo víc představ. A že potom můj čínský mistr opravoval kdysi v Anglii, už to bylo takové jenom lehce push, lehce relax a už mě neměl co vytknout, protože jsem to nadržel sám. Takže doporučuji opravdu retrospekci a umět si připustit, že třeba nám něco nejde a takhle to trénovat, až to půjde. Takže se nebojte trénovat si fiktivní rozhovor, nebojte se třeba i s někým ze svých blízkých nebo s kolegou, s kolegyní tohle trénovat, abyste natrénovali všechno tak, aby až půjdete do ostrého boje v rámci biznesu, abyste byli úspěšní. A když vystoupíte takhle ze své komfortní zóny, tak zjistíte, že můžete cokoliv a pak už nebudete blokovat svými strachy sebe vůbec v ničem. Takže nebojte se
tohoto vystoupení ze své komfortní zóny, nebojte se udělat postupné kroky k tomu, aby i vy jste mohli dojít tam nahoru ke slunci. A já vám přeji, abyste dokázali. A teď pojďte jenom vdechnout sílu okolí, sílu jemných vlnek, které jsou tu za mnou, a nadechujte tu sílu do sebe, aby i vám šlo vystoupit z komfortní zóny, aby i vám šlo pojmenovat si své bloky, které vám brání v úspěchu, abyste došli tam, kam chcete. Nadechujte tuhle sílu právě teď. Sílu, která do vás vchází, cítíte tu sílu, která vás nabíjí, tak si ji v sobě ukotvíte. A já vám pomůžu ještě ve vlně ukotvit taky. Za mnou jsou rybářské lodě. Myslíte, že se rybářům daří každý den? Myslíte, že ti rybáři každý den mají plné sítě? Někdy vyjedou a je toho málo. A někdy toho mají hodně. A víte, co udělají zítra? Vyjedou znova. Tak dlouho, dokud se neuloví další ryby. Je to jejich obživa. Nebojte se vystupovat z svých komfortních zón, nebojte se jít za tím, co skutečně chcete a dokážete cokoliv budete chtít. Děkuji za poslouchání a sdílení mého kvantového thajského okénka. Pište do poznámek vaše nápady, myšlenky a budu se těšit zase u dalšího vysílání. Mějte se krásně a na viděnou příště. Ahoj.